Já jsem nikdy nebyl jeho student. A ona mi to trošku vzala, já jsem chtěl teda mu popřát všechno nejlepší k jeho 90. Je to poprvé, co něco děláme spolu, i když René Roubíček pro mě znamená to samý jako pro vás všechny váš otec. Vždycky se taky mě choval a pomáhal mě a určitě to, co jsem v životě dokázal, je i jeho zásluhou. Děkuji ti. My jsme se dohodli, že nebudeme dělat žádný velký proslovy, nevzali jsme žádného teoretika umění, který by vám tady asi půl hodinu přečítal o tom, co jsme udělali. Ale co se děje? Výstava je na třech patrech. Není rozsáhlá, ale je roztáhlá. Projděte si ji, vemte si čas a v 7 hodin začíná skleněný koncert, na který jste všichni zváni, bude úplně úžasný. Jiná je ovšem věc ta, že vystavovat právě v tomhle místě je pro mě naprostá fantazie, protože jsem bydlel v Muselském údolí, studoval jsem na Vyšehradské Lerálce a když jsme chodili do Prahy, z Vyšehradu to bylo jít do Prahy, tak jsme chodili tady nahoru přes Karlák a tady kolem téhle věže. A tady naproti bylo kino Scout a vedle nás v domě v těch nuslích bydlel Jarošovi a ten zakladatel Scoutu byl jejich strejček. Že? Tak my jsme tady byli úplně doma, to bylo něco neuvěřitelného. A teď jsem já doma v nejvyšším patře tady v tom Bořeček, protože je mladší, tak mě dal to 4. patro. Ale, je to ale tak... já jsem přeci nemohl být nad ním, že? No, vždycky si měl vejmluvu. Takže já myslím, že taky nebudeme mluvit víc. Jenom se omlouvám, že tady nejí vejtah, ale já jsem tam mohl chodit, tak vy to musíte dokázat taky. No, budu rád, když se vám to bude líbit.